Zrečko jsem Jakub, jo. Ani jsem měl na průzkum, to menší Biskovické jeskyně na Kutohorsku. Tak, zhruba 3 metry, tam už je taková ta čeleva ode mě, jo? No, tak tam už to je tak konečný. To je nízký, tak 4 čísel. Takže to už nemám co tam jíst. Tak jo. Tak se mějte hezky. Čau, čau.